slavný pokoj svatý vinčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak našim nitkám. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, co ještě nám přihodilo v městě Betlémě. Narodil se tam synáček, posílám je k vám. Vy jste mu koledu dali, však já mu ji dám. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, rač to lárek, ten drábek máte poslatý. Pěkně prosím, odpuďte mě, nemám